Máme nového moderátora našeho dokumentárního seriálu. Je to docent Karla. Já jsem si předem připravil tuto řeč. Ano. A tento díl bych nazval Kam nás osud zavedl. Ano, já to jenom dělám tak jako umělecky, víš. Pozorně. Ano, to je auto. To je vůz. To je vůz. Toto je vůz s řidičkou. Ano, která ukazuje a chce přijet Karlachův baťoch. Pokukažme si na to. Pardon. Výborně, mohla se tomu sice vyhnout, ale nedá se nic dělat. Teď couvá. Tak, jenom by bylo dobrý uvést, že... Kurva! Ty pičo. Tak mi pomož vstát, ty kokote. Takže já se vracím do role. Tak to nebude to nejlepší video z tadyho tohohle toho. Já jsem se jednou, ty. Já jsem se bál. Tak jelikož bude... Ježíš, jdi do prdele už s tím! No by vám spadly do těch sraček, kurva. No pardon. To na video. Akorát jsem půlku toho točil obráceně vzhůru nohama. Tak jelikož docent Levý mi svěřil už nejenom moderátorství, ale i kameru, tak zde vidíme následky jeho zapálenosti do točení toho dokumentárního filmu. A... To asi neumeju, co? No my. Přeď mi, Paťo. My. Smích léčí. Ano. Smích léčí, já to dělám tak umělecky, jako jo. Radost. Ale zase mi nevyplácejí veškerý video, dostolik jako paměti tam nemám. Nicméně upozorní, že tady jsme v přístavu a čekáme na odvoz. Jsme zde v přístavu a čekáme na odvoz tady těmito speedboaty překvapivě za 150 junců. Protože loď je asi jeden z posledních dvou dopravních prostředků, nebo tří, kterým jsme ještě nejeli. To druhé je jakékoliv zvíře, to se dá napravit. A to třetí je nějaká poletavá věc. Tady je Číňan s taškou. Ale doufám, že já zítra poletavou věcí poletím. Tady to je Aňa. Ano. Ano, takže zítra poletí, takže tím se vyčerpá. Ano, musíme tady v Sičangu jet na zvířeti. Prosím tě, Renato, na jakém zvířeti by si doporučovala jet? Na praseti. Ale prase spadlo do škarpy právě teďka. Jakube, viděl jsi celý incident? Smál jsi se také? Tak. Výborně, jak jinak. Tak tímto bych ukončil tuto část. Tady je člověk se záchrannou vestou a zde docent Levý likviduje jaksi následky své nehody. Takže to by bylo pro tuto chvíli všechno. Čus!